Já čím jsem starší a čím víc pozoruji, nebo i čím jsem mladší samozřejmě zároveň, že ten čas běží proti sobě, tak tím víc mám dojem, že jsme účastníky velkolepého snění, kdy několik miliard lidí a další bytosti sní velryby, delfíni, sloní snění. A probíhá takové společné zvláštní snění a mně se zdá, že v posledních letech se to lépe ukazuje, že už je to vidět. Dřív to vypadalo, že to má nějaké zákony, zákonitosti, nějakou fyziku, něco a že to podle těch zákonů se dá nějak popisovat. Ale čím víc vidíme takový ten zvláštní vývoj k tomu třeštění, k tomu, co se teďka na planetě děje v mnoha různých okolnostech, kdy čtete, prostě přece to je čisté snění, když vám třeba ČES ohlásí rekordní zisk za období a hodinu poté oznámí zdražení elektřiny. To už je možný jenom v prostoru úplného snění, protože v prostoru nějaké reality, nějaké matematiky by bylo jasné, že musí zlevnit, že jo? To by tak, člověk by to by dal rozum, jako. Ale v prostoru snění úplně klidně ten ČES zdraží, že jo? A teď ti lidé jako na to koukají, to je snad zlý sen. Opravdu. Je to zlý sen. A můžeme vidět takové snění, třeba jsme viděli covidové snění, že jo? Kdy někteří lidé snili úplně úporně, snili si svůj strach, obavy, jiní si snili, jako, že o nic nejde a to bylo zároveň. Já znám lidi, kteří chodili všude, ani neměli tu roušku a procházeli, takže si jich nikdo ani nevšímal. Oni šli ve svém snění, natolik ponořeni do svého snění, do svého vesmíru, že ti z těch jiných vesmírů je ani jako nevyrušovali, neobtěžovali. Chlapík jezdil pro víno do Itálie bez jakýchkoliv dokladů, projížděl přes ty hranice v době, kdy to vůbec nešlo a on furt vozil víno. Jo? A čistý snění. A tak se na mnoha různých, taky vidíme třeba takové ty fantastické záběry se zvířaty. Vidíme poslední dobou taková ta videa, kde se kamarádí sova s kočkou. Jo? Kočka si hraje se sovou, jestli jste to viděli. Sova nalítává na tu kočku, ta skáče, tak jako chytá tu sovu, ona zase přiletí znovu tam a takhle tam spolu blbnou. Delfín si hraje se psem, že jo. Vidíte zvířata, která přicházejí za lidmi o pomoc s nějakým zraněním. Jsou poraněni něčím, co způsobili lidé. Mají nějakou, jsou chycený do nějaký sítě. Prostě do něčeho, co lidi tam jako nastražili. A teď ta zvířata najednou přicházejí, přijíždějí, připlavávají za lidma, kteří to chápou lépe a lépe. Teď mám moje oblíbené video, poslal jsem ho vlastičce, to by jsem asi neposílal, to je čisté snění. Na pláži Černého moře mezi lidma se koupe medvědice a 3 medvíďata. A ty lidi se tak jenom rozestoupí, teď tam nevidíte žádný křik, ani strach, oni je nevyhánějí. A ty se tam tak jako koupou, ty malí si tam hrajou, že jo, ty medvíci. Je to někde na YouTube, nebo kde to můžete vidět. Úplně nádherný čistý snění. Prostě medvědi jsou tam s lidma, no a je to, co? Jako, a když se nebojí a navzájem se zbytečně, protože samozřejmě ty největší chyby nastávají z toho strachu a z těch obav, kdy potom někdo křičí, bojí se, no vyprovokuje to, toho druhého, který taky neví, co má dělat, že jo? A najednou se ti lidé uvedou do toho střeštěného, do toho třeštění, do toho třeštícího snění a pak se třeba lidi navzájem zabijou nebo udělají nějaký prapodivný úkony. A mně se líbí ta představa, že to snění se trénuje v těch snech. Tam se dá trénovat tak jako vědomě, že víme, že to je snění, tak jako sníme. Tam se nedivíme tomu, že třeba změníme parametry toho snu. Najednou vědomě se přemístíme do jiného prostoru, třeba ve snu. A to umíme. A pak se to naučíme i v tom životě. A pak právě jdete tím prostorem, že jo? A teďka někdo po vás něco chce a vy se přemístíte do jiného prostoru a on vás nechá bejt, protože vlastně tam jako nejste v tu chvíli pro něj. Já jsem si to uvědomil tehdy, když jsem zpytoval svůj život zpětně a zjistil jsem, že jsem mnohdy v životě dělal věci, které podle těch zákonitostí a zákonů nebylo možné dělat. Podle těch jako pravidel, zvyků. Jo, já jsem vedl dramatické oddělení, aniž bych měl vysokoškolské vzdělání třeba. Tak jsem 13 let vedl dramatické oddělení na konzervatoři Jaroslava Ježka. Podmínkou bylo vysokoškolské vzdělání, já jsem ho neměl. A pořád jsem tam jako to nějak vedl, pořád jsem neměl to vzdělání a jako jsem ho měl mít. A když jsem se pak na ministerstvu zeptal toho svého nadřízeného, co teda ta moje vysoká škola, tak on řekl, my jsme si už na vás tak nějak zvykli. Od malička jsem dělal improvizované divadlo, hráli jsme ho v době komunismu.
v době komunismu nebylo možné hrát improvizované divadlo, protože se schvalovaly scénáře, opravdu věty se škrtaly ve filmech, v divadelních hrách, dneska se to znova vrací, že jo? Tadle ten způsob toho, té cenzury takový jako vyškrtávání. Tehdy se to považovalo za normální a my jsme v té situaci s tím Martinem Zbrškem hráli úplně improvizované divadlo. A já jsem šel za inspektorem kultury, řekl jsem mu dobrý den, my hrajeme improvizaci, jak to povolíte, potřebujeme to povolit. On řekl, to je nějaký divný, ne? Já říkám, no je to právě divný, no, tak jenom potřebujeme razítko, ať to můžeme hrát. A on, no jo, razítko, ale jak vám ho dám, když jako máte nějaký scénář? Říkám, nemáme právě, no. Tak aspoň nějaký sižet, nemáme nic, my jdeme a hrajeme takhle z voleje, to hrajeme. On řekl, to je zajímavý, já říkám, že jo. No a nás to právě takhle baví, tak potřebujeme to razítko. No tak nakonec mi dal to razítko na takový pětistránkový elaborát, kde jsem teoreticky napsal, jak, co to je ta improvizace. A my jsme to pak hráli celou tu dobu. V době, kdy se škrtali věty, to, Jola na to ví, že, jaký, jak to byla přísná doba. A my jsme to takhle hráli. A tak jsem zjistil, že mnohdy v životě jsem dělal nějaké věci, kdy obecně se mělo za to, že takhle to nejde a tohle není možný. A uvědomil jsem si, že to je prostě snění. Moje snění. Že já jdu za tím, co mám rád a to miluju. A když to miluju, tak vím, že energie je na mý straně. A v tu chvíli vím, že můžu, ne nějak jako své volně, to nejde, ale že můžu poprosit o pomoc ten prostor, já vždycky ty úředníky taky prosím o pomoc v tu chvíli, vždycky je poprosím o pomoc, aby mi pomohli, jak to udělat společně, jak to vymyslet. A jakmile poprosíte o pomoc, tak oni, kdybyste se jich zeptali, můžu to dělat, tak oni řeknou ne, to nemůžete dělat. A když jim řeknete, jak byste to zařídili, abych to mohl dělat, tak oni, aha, no jo, jak, a začnou to vymýšlet. A to je čistý snění, ale jednou vidíte, že věci, které jakoby nejsou možné, jsou možné. Honza si najde ve snu svoje kolo ukradené, které mu někdo ukrad, a on pomocí snění objeví svoje kolo ukradené. Možná, že to je můj milovaný sen, nebo tam se mi zdá ta technika nádherně, jak se to prolíná, jak se to prostupuje s tou takzvanou realitou. To je krásný. A v tom prostoru snění chápeme, že třeba můžou přicházet zprávy z budoucnosti, že někdo je zachytí ve snu nebo v nějaké intuici a ono se to opravdu stane za den, za dva, za rok. Někteří vizionáři vidějí třeba 5-10 let dopředu, ty jsou takový otravní, oni furt něco ohlašujou a vy máte dojem, že se spletli a ono se dostane až za 20 let. No. Někdy jsou fakt napřed ty lidi, hodně, jsou takový jako rychlíci. A, no, pár jich znám a ty vždycky něco řekli. Já jsem si po 5 letech říkal, to se hodně seknul. A za 10 let říkám, aha, tak vydal. Byl jenom trochu rychlej. No. Mezitím to většina lidí zapomněla, že to předvídal ten člověk, že jo? Někde i on sám, proto Honza doporučuje zapisovat si sny. Zapisovat si sny, aby člověk po těch letech si mohl přečíst, že opravdu se mu to zdálo. Ne, že si to vykonstruoval ve své hlavě, že vypráví historku o tom, jak se mu zdál sen před 5 lety. Ne, najde ho pěkně v tom deníku. Může to doložit. No a já prostě věřím s aboriginci na to, že tohle je prostor snění, tak jak to říkají Toltéci, že to je vědomé snění, u mnoha lidí nevědomé a u toho nevědomého snění vytváříme potom svět, který se nám nelíbí. Tvoříme prostor, kde jsme nespokojeni a to je důkazem, že to není snění, že to dělá někdo jiný jako. Jo, to je ten důkaz. Že my to přece chceme hezky. Ale pak, když opravdu zpytujeme, co děláme, na co se soustředíme, tak můžeme zjistit, jak veliký vliv máme na to, v jakém vesmíru žijeme. A jakmile žijeme v určitém typu vesmíru, tak se objevují lidé, kteří třeba žijí v podobných vesmírech a rozumějí si navzájem. A rozumějí si v oblasti, kde zase mnozí jiní lidé řeknou, no tak tohle, Barta Cvoků, jakože. Týká se to takových těch témat, jako je smrt. Co je po smrti, co je při smrti. Teď jsem se vrátil z festivalu o smrti z Ostravy. Viděli jsme film Williama Poltikoviče Smrt jako brána. A to byl čistý sen, protože ty jsi tam byl a ty jsi to viděl. Ten film skončil. Já jsem nebyl na film. A ten film skončil a to publikum si stouplo. Ale ono si nestouplo, jak si stoupává někdy publikum, že někdo vstane, druhý stane, pak jako ne. To byla vlna. Ty skončil film a lidi udělali a stáli všichni. To bylo zajímavé vidět, jakou obrovskou energii to vneslo do toho sálu. No a já si myslím, že právě ten prostor snění je naše velká naděje v tom, že my můžeme v klidu pracovat na verzi vesmíru, po které toužíme,
ve které je nám dobře a že můžeme neochvějně pracovat takzvaně jakoby ne navzdory, ale paralelně s nějakou realitou, která jakoby se snaží strhnout naši pozornost a chce nám pořád říkat, jako, že to nejde, nebo že co je tady špatně. A my to můžeme jen tak jako periferním zrakem sledovat a soustředit se na to libé, společné, harmonické, vzájemné snění. Tak asi takhle bych ti odpověděl.